Krásný dobrý den všem, já vás zdravím z naší rodinné firmy Pegres. Jak už asi víte, já jsem Verča a tohle je náš Martin. Právě se nacházíme na vysekávací dílně, kdy vybereme vítěze vánočního kola soutěže s papuškami k pomalování. To vánoční kolo je zajímavé tím, že si výherce potom vybere botičky na našem e-shopu, které mu ušijeme a pošleme, ale ještě vyhrajou i jeho rodiče. A to vyhrajou takové papučky s koužíškem, na které jim můžeme vyšít třeba jejich jméno. Tak a asi bychom se měli dostat k tomu vítězi už. Tak jo, takže vyhrává... A dáme k šestle. Gratulujeme si moc šikovný. Gratulujeme.